Takže dobré ráno. Já jsem dostala od náhodných kolem jdoucích Matěje a Bruna jablečný burek. Bylo srandovní, jak se na mě dívali. Ty jsi holka a ty jsi tady spala sama. Jsem u tvrze Glavaš, která se datuje do období mezi 15. a 17. stoletím. Byla postavena na obranu proti útokům vojsk z Osmanské říše. Tak jsem došla k další chajdě. Tak jsem opustila zdroj řeky Cetiny. Voda byla fakt hodně studená. Tak jsem se tady na sváču uvelebila na kamenech, už jenom asi 80 kiláků do města Siň. Přede mnou jenom roadwalk a na něm nic. Vypadá to, že vodu budu brát ze hřbitovu. A právě jsem si uvědomila, že na předchozím vstupu mám na puse kousek snickersky. Psal mi Jirka, že ze studny vylovil tu moji kolcou krabičku. Až se sejdeme zas někdy, tak mi ji doufám předá. Teď zázrakem se na chvilku zamračilo. Mám sežehlou kůži, když jsem se mazala krémem. Vnitřnosti se mi vaří, ale nezastavuju, protože tohle chci mít co nejdřív za sebou. Super výhled, když máte žízeň. Tak jsem našla ten hřbitov, z čehož se vyklubal klášter. Potkala jsem tady cestovatele ze Španělska, který se jmenuje Tino. Zakecali jsme se tady několik hodin, pak jsme se zeptali, jestli tady náhodou nemůžeme přespat. A řekli nám, že ano, ale že spolu nemáme mít žádný fyzický kontakt, protože jsme v klášteře. Dostali jsme čerstvý rajčata, čerstvé kozí mléko, sýr, úplně neuvěřitelný luxus. Vyrážím na cestu, s Konstantinem jsme se rozešli, vyměnili jsme si kontakt. Dneska vypadá, že bude ještě větší horko než včera. Dole na pláži jsem se vykoupala, vyprala, nabrala vodu. Další záchytný bod mám asi za 14 kiláků. Už se blížím k obchodu tady ve vesnici Rumin. Jsou asi 4 a já jsem došla do města Siň. Znamená to teda, že jsem dneska ušla asi 30 kiláků. Teďka nevím, jestli mám jít dál, anebo počkat na Jirku, který je tak půl dne za mnou, aby mi předal moji kolcou k krabičku. Uvidím. Já jsem tady vylezla na Starý hrad. Mě zajímá, jestli se tady dá spát. Vypadá to docela dobře. Tyjo, tamhle je koupák. Jsem psala Jirkovi, že dneska spím na hradě, aby mi jako záviděl. A on mě hnedka musel říct, že tam straší. Když jdete do restaurace a požádáte o stůl pro 2. Velká romantika. Dobré ráno, bílá paní, ani žádný duch nepřišel, ale i přesto se přes noc stala jedna změna. Má komnata a návštěva. Jirka mě ještě v noci dohnal. Ušel přes 55 kiláků. Ráno jsme si užili snídani, kávičku a nějaké plánování s Jirkem, který ve městě ještě zůstal, aby si odpočinul. A já už se tady po polňačce řinu k vesnici Otok. Čím dál tím více přibližuju Bosně. Se tady okoupu u řeky Cetiny. Voda je naprosto ledová, super osvěžující. Si to ještě klidu ve stínu stavím na oběd. Tak jsem se dostala ke zdroji řeky Grab. Mám dneska přesně měsíc na trailu. Za mnou nic, přede mnou nic, vůbec nevím, kde to dneska kempnu. Já si myslím, že jsem se zbláznila vyčerpáním a žízní, protože posledních několik hodně kiláků jdu prostředkem ničeho a teď najednou jsem viděla vekřový hřiště a tam bandu polonahých kluků, jak hrajou basket. Takže vidina to byla, ale jenom v tom smyslu, že ti kluci nehráli basket, ale nohejbal. Dívají se tedy na mě jak na zjevení. Požádala jsem je o vodu. Tímto děkuji náhodným německým výletníkům. Mám novýho kámoše, je zelený, ale nevadí mi to. Teď jsem 12 kiláků od Bosny. Ještě se budu rozhodovat, jestli překročím hranice legálním přechodem anebo přes hory.
Tak si dávám svoji čočku z arašídy, vyčistím zuby, půjdu spát. Tak dobrou. Dobré ráno. Vzbudila jsem se docela brzo, beru to s klidem, protože mám dneska do útulny, kam chci dorazit, asi jenom 19 kiláků, uvidíme ještě kolikrát zabloudím. Tak si tady v klidu jdu po silnici a najednou se přede mnou zjeví 2 obří psy a začnou se ke mně přibližovat. Nakonec se ukázalo, že se mě bojí, takže jsme se navzájem tak jako obloukem obešli. Docela místo jako z hororu, ani ne 5 kiláků, překračování hranic. Je tam kamera, taky budu muset nějak obejít. To je nádhera, vůbec jsem to neměla na mapě. Vidím tady snad i studnu. Skloniště svatého Mihovila. Ale, Jiřík, dobro došli. Doplňuju vodu, dneska mi do studny nic nespadlo. Já už jsem zase na cestě, Jirka šel napřed. Jdu po stezce, která je dobře značená, ale na mapách CZ ani Outdoor Active vůbec neexistuje. Všude jsou tu jahody a maliny, takže mě omluvte. Jdeme na vrchol Koň, což pokud vím znamená kůň. Jako vidíme, jestli to tam něco bude koně připomínat. Za chviličku po této cestičce přejdu hranici do Bosny a Hercegoviny. Po měsíci a 1 dni na trailu. Relax tempíčko. Tak já jsem si ani nevšimla a už jsem v Bosně a Hercegovině. Nebyla tam žádná kamera, nikdo tu není. Tady v Bosně už mi neplatí můj evropský datový balíček. To je vysvobození. Jsme konečně na vrcholu Koň, 1856 metrů nad mořem, zatím na naší trase Via Dinarica nejvyšší vrchol. Podle mě by měli zahrnovat na mapách k odhadování času, jestli je nebo není sezóna malin, protože jsem pořád jenom někde zastavovala a cpala se malinama. Jsem konečně dorazila k chajdě s názvem Pešino Vrilo. Se ještě pohlídnu po vodě. Cestou jsem sem vyrušila docela velkýho srnce, takže to tady v tomto lese dost žije. Dobré ráno. Ráno jsme hledali před chatou kudy dál, protože tam byly 2 značené trasy. Ani jedna nebyla v mapách, naopak v mapách jsme měli jít podle cesty, kterou jsme sice našli, ale značená není. Jsme tady objevili zrčící potůček a řekli jsme si, že to je krásné místo na snídani. První ráno v Bosně a tamhle vzadu u toho kamenu jsme viděli medvěda. Jirkovi se splnil sen, mně se splnil sen už druhý den na Slovinsku. Medvěd se tě bojí, medvěd ti v životě nikdy nic neudělá. Tady ten utíkal jak senka, utíkal, on zdrhal, jako fakt se bál. Asi takový medvěd. Zážitek. Celý měsíc jsem se těšil, vylížel jsem ho všude, až ho uvidím. Říkali mi, nesmí ho hledat a uvidíš ho. A tohle je náš první střet s bosenskou civilizací. Doplňujeme zásoby a já jsem tady našla ještě jednu zajímavou věc. Bedínku s použitelným ovocem a zeleninou. Věřím, že si to může člověk vzít zadarmo. Tak jsem se šla paní dovnitř do obchodu zeptat, jestli to fakt můžeme vzít a ona řekla, jo, v pohodě, chcete to umyt? Po pravé straně mám jezero, oficiální Via Dinarica jde po druhé straně toho jezera, je to teda taky roadwalk. Hodně lidí volí alternativní cestu přes hory, někteří dokonce už i od Dináry neslezou dolů, ale jdou přes další kopce, jako je Troglav a tak. Bohužel máme teda výhled na oheň, tady ten mrak uprostřed, ten oheň se zvětšuje a zvětšuje, už jsme ho viděli včera. Je 6:45 ráno. Tak jsem právě málem vypustila duši při škrábání se do kopce, do kterého jsem vůbec neměla jít. Značení vůbec neexistuje. Dopila jsem poslední vodu. Zázrak, asi jsem narazila na vodu. Tyjo, fakt záchrana. Nahoře na kopci byly krávy, takže radši filtruju. Do Bukovice už to mám jenom 2,3 kilometru. Tak dneska jsme se celý brzký odpoledne flákali v baru, protože bylo venku hrozný horko a teďka dozásobujeme na příští etapu.
Já jsem si posledních 5 kiláků troufla jít bez vody, protože to byla cesta od vesnice k vesnici a říkala jsem si, že v té druhé někde vodu seženu. Hned když jsem vlezla do vesnice, na mě někdo začal volat, jestli jdu v Jordáriku a jestli mám vodu. Voda nad zlato tady fakt. Tak jsem právě opustila vrchol Orlov Kuk, je 7, došli jsme kousek pod vrchol, našli jsme takovej hezký spot na měkké travičce, tak jsme se rozhodli, že to kempnem tady. Já jdu vařit. Dobré ráno, dneska docela záživné, protože jsme viděli divoké prase, tedy kousíček od nás. Jich bylo docela hodně a jedno na nás vykouklo. Snažila jsem se na něho dívat hrozivě, tak naštěstí uteklo. Teď je ani ne 6 ráno, my už se chystáme pomale vyrazit. Jsme vedle cesty objevili chajdu, snažíme se do ní dostat, protože máme žízeň. Tady vzadu jsme otevřeli poklop, je tam voda. Tak jsme zjistili, že u těch malin jsme vůbec neměli být, takže jsme museli jít přes neznačenou trasu. Akorát, že tady už je oblast, kde můžou být miny. Aplikace nám ukazuje, že nejbližší minové pole je 4 kilometry daleko. Tady tento hřeben máme dneska přejít. A takhle vypadá podrážka mých bot po asi 700 ujitých kilometrech. Věřím, že do konce trailu vydrží. V kombinaci s úžasnýma ponožkama od firmy Silverlight jsem neměla za celou cestu ani jeden puchýř. Tak jsme dneska ztratili docela dost času hledáním vhodného vodního zdroje. Pak jsme narazili náhodně na takové tábořiště a byl tam otevřený kohoutek s vodou a zaznačila jsem to do svých map, takže to bude k dispozici. Tak jsme sešli z kopce, kousíček od toho ohně, to tady přímo přede mnou, takže to celou dobu sleduju a je to fakt smutný a děsivý. Konečně jsme se podívali do mapy a zjistili jsme, že právě do chřtánu toho ohně bychom zítra po trase měli jít, což je samozřejmě blbost a neuděláme to, takže hledáme alternativy.